Hokejisty Vsetína čekal v sobotu 22. ledna zápas na druhé straně republiky. Ve 23. kole druhé nejvyšší soutěže zajížděli na led Chomutova. V čase 16:01 zachyboval domácí Pavlát. K puku se dostal Gorčík a ranou od modré poslal zeleno-žluté do vedení. Piráti stihli před koncem první třetiny vyrovnat, když efektním backendem překonal Bláhu Suchý. V úvodu druhé třetiny využil chyby domácích Rehuš a Vsetín vedl 2:1. Téměř v polovině utkání navýšil vedení hostů Slováček, kterého střela smolně propadla domácí jedničce do branky. Ve 40. minutě navýšil z nulového úhlu Březina a Vsetín vedl 4:1. V poslední třetině korigovali stav Piráti, kdy od levé tyčky střelil Rudovský a puk se odrazil od hostujícího obránce za Bláhu po druhé. Drama přišlo v samotném závěru hry, kdy Chomutov hrál v 5-3. Situaci využil Niku Šeus, který trefil horní část branky. 14 vteřin před koncem hráli domácí opět powerplay. David Tůma využil fatální chyby Stloukala a do prázdné branky pečetil vítězství Vsetína nad Chomutovem 5-3.